Pojď, Franklene, presto, pronto. Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás tady u dnešního videa, no a v dnešním videu zase budeme krást nějaký ty auta, ale dneska to nebudou jen takhle nějaký auta, ale budou to speciální, zvláštní, hybridní, nevím, jak to úplně nazvat, prostě divný auta, no a víc si vysvětlíme asi až za chodu, takže pokud se ti tohleto video bude líbit, budu moc rád, když tady hodíš like, pokud tady bude 4000 lajků, bude to naprosto super. Nezapomeň sledovat Instagram a YouTube, kde se chystají soutěže o GTAčka a taky tam uvidíš něco o mém nezajímavém a ne, zajímavém životě. A v neposlední řadě, když už to tady vidíš, jo, kouká na tebe tohleto nádherný tričko, mrkni na stránku Real Geek, kde najdeš můj merch, mikiny, trička, náramky a budeme přidávat další a další věci. Takže pojďme teda už rovnou na to. Vzal jsem sebou Franklina, už jsem chtěl říct Trevora, každopádně vzal jsem sebou Franklina, hlavně z toho důvodu, že si myslím, že na dnešní díl na kradení aut je nejvíc fyzicky zdatnej. Ano, přesně tak, Franklene. Doufej, jenom doufej, že nebudeš trpět. A já teď doufám, že jsem odstranil konečně ten vlak, co jezdil ve městě, a já si myslím, že jsem ho zase neodstranil. ne, opatrně. Z toho bychom jenom mohli udělat nějaký jako tričko, jo, s tím vlakem, protože to už začíná být poměrně kultovní pro můj kanál, opatrně. No ale první lokaci, kam my se podíváme, tak je blízko tady rodinný čtvrti, rodinnému hůdu Franklina, a bude to místo, kde právě bude jedno z tady těch vozidel, který my dneska musíme ukrást. Ještě nevím jaký, ale až tam dorazím, tak vám dám rozhodně vědět. Takže já tady teď projedu touhletou nudnou částí města. Počkej, podívám se, jestli mám u sebe nějaký zbraně, výborně. Až budu v první lokaci, tak vám dám hned vědět. Ježiši Maria, ne. Pane bože, podívejte se na to, že já se na to fakt nevykašlu. Ne, moje auto. Ne, ach jo, proč jste to, ach jo, dobře, no, tak jo. Tak očividně jsem prostě ten vlak zase nedokázal odstranit a no, ještě mě sraz, kámo, já přijdu do auto a ještě mi zlomí nohy, ach jo, bohužel, i takovýhle věci se tady někdy stávají, no. No nic, já se jdu přesunout do další lokace a OK, tady furt něco bouchá, nic, jdu se přesunout do další lokace. Máme nejočekávanější zprávu od společnosti Boosteroid. S potěšením oznamujeme, že Boosteroid servery pro Slovensko a Českou republiku jsou v Bratislavě. Přítomnost jejich serverů na Slovensku má výhody jako třeba rychlejší připojení, nízká latence a lepší kvalita. Tímhletím způsobem společnost Boosteroid vynakládá maximální úsilí, aby vám poskytla co nejlepší zážitek z cloudových her. Pro ty z vás, kteří ještě nevědí, co Boosteroid je, vám to teď vysvětlím. Boosteroid je služba cloudových her, která vám umožňuje hrát v prohlížeči nový i starý hry, bez toho, aniž byste cokoliv stahovali nebo instalovali. Mají k dispozici víc jak 200 her, který můžeš hrát na počítači, notebooku a nebo na mobilním zařízení. Ano, přesně tak, můžeš hrát počítačové hry na mobilním zařízení. Můžeš taky použít ovladač, díky kterému bude hraní s přáteli na pláži nebo v parku daleko zábavnější. Nezapomeň se přihlásit i ty k odběru Boosteroidu za 4 eura měsíčně, což je nějaká ta stovečka, dokud jsou k dispozici ještě speciální ceny. Klikni na odkaz v popise, anebo se připoj přímo teď na www.boosteroid.com a staň se součástí revoluce. A my už jdeme zpátky do videa. Dámy a pánové, sice mi párkrát pokrašovala hra, proto můžete vidět, že jsem trošku jinak oblečený, ale konečně jsem se sem dostal a tahle ta lokalita se jmenuje Ronnie Car Wash Party, jo, takže dejme tomu nějaká party na myčce, OK, tak jo, budeme se na to podívat, no a mělo by tady být jedno z těch vozidel, který my dneska musíme ukrást, takže počkejte a jdeme, OK. Moc pěkný, tohleto auto bych si klidně, ne, nevzal bych si ho, vypadá hrozně. Každopádně můžeme tady vidět jasně nějaká yoga, rozumím tomu, tamhle jsou policajti, to se mi přestává líbit, proč jsou tady sakra policajti? No, dobře, hele, půjdeme se podívat dál, tady paní si fotí jogíny, chápu to, rozumím paní, taky byste to chtěla umět, ale tady s těma štanglema na noze, to nevím úplně, to byste nedala, jo, to byste tohleto upřímně vůbec nemohla zvládnout, OK, pařte dál, já se jdu podívat mezi další auta, protože zatím tady nic moc nevidím, co bychom měli ukrást.
Jo, dobrý kary, mám pocit, že jsem na nějakým špatném srazu možná, protože tohle to je fakt hrozný, jo. Ani jedno z těch aut asi nevypadá, že by bylo nějaký atypický, ale dál tady máme, ale možná, já mám pocit, že jsme to možná našli, protože podívejte se, yes, je to ono, podle tady toho jsem to poznal. A mé pánové, tohleto je prosím vás karavan, který by měl dokázat prostě plavat ve vodě, jo? Je to karavan úplně ideální na kemping, jo? Pokud jedete kempovat někam k moři, není problém, když ho pak přeplavete, jo? Nepotřebujete už ani trajekt, ušetříte peníze, takže tohle to nejspíš bude naše první oběť. No ale já teď přemýšlím, ukažte ještě, tady se můžeme podívat. Jako teoreticky by ještě mohlo být to auto pod tou plachtou, ale to spíš ne, to ne. No dobře, no, tak ježišmarja, já to zase budu muset útočit. To bude hodně zlý teď. Ale OK, udělám to. Víte co? Udělám to prostě do it for the content, jo? Do it for the content, takže policajti zatím jdou po mně, výborně. Tak, prostřílíme si tady svoji cestu, tak utíkejte všichni pryč. Tohle to je přepadení Ronnie Carvoš. Ne, Čope, to mi nedě... Ježišmarja, Čope, co jsme si... Proč jdeš po mně? OK, já nasednu do karavanu a nic se nestane, bude všechno v klidu. Proč do něj nemůžu sakra nasednout? To snad ne, Ježiši Maria, Čope. OK, začíná se to trošku tedy gone wrong, jako jo, gone wrong. Celá tahle ta situace není úplně šťastná. Do prčic. Jo, OK, dobrý, dali jsme to. Naše životy, co to je? No tak naše život. Ryb, dali jsme to, máme karavan, máme nádherný karavan, ale teď už musíme zmizet, co nejrychleji zmizet pryč a víte kam jinam. No ježišmarja, teď máme karavan, který umí plout po vodě, ne? Počkejte, máme karavan, který umí plout po vodě, což znamená, že pokud já se dostanu tady do řeky, jedu správným směrem, pokud já se tady dostanu do řeky, tak by to teoreticky mělo fungovat, co? Co vy na to? Tak, tady vy si závoďte v pohodě, já jsem si tady právě teď ukradl karavan, který prosím vás má umět jezdit po vodě a teď bude chvilka pravdy, ukažte, yes, a vážně to funguje, dobrý, teď jsem vsadil úplně na všechno, každopádně podívejte se, první atypický vozidlo je karavan, který dokáže jet po vodě, no tak to chcete, to prostě chcete domů, jo, za každou cenu, podívejte se, jak je Franklin uvnitř spokojený. Ježiš, to je sen normální. Jestli já někdy budu kempář, tak jedině kempář s karavanem na vodě. Takhle, schválně. A na konci videa mi dejte rating každého z vozidel od jedničky do pětky. Jednička je nejlepší, pětka je nejhorší, jo? Takže vyhodnoťte všechny ty vozidla. Každopádně první vozidlo, teda tenhle ten karavan, už máme u sebe, naštěstí. No a já si myslím, že to vůbec nebudeme zdržovat a půjdeme se vrhnout na druhý vozidlo, protože tohleto je fajn. Já to teda hodím někam do svý garáže a dokonce jsme se třásli policajty 4 hvězdičky. Jsme dokázali se třásnout s tímhletím karavanem za 4 minutky. Takže super, zvládli jsme to. No a myslím si, že tím pádem se můžeme jít podívat na další vozidlo. OK, dámy a pánové, karavan, který jezdí nebo pluje po vodě, máme za sebou a teď jdeme do druhé lokality. Vidíte, že je dokonce takhle krásně zaznačená na mapě, kámo, bacha. No a budeme ukrást další divný auto, jo? Sám ještě nevím, co se tam úplně bude nacházet, ale proč je, jako, hlavně nevím, co to je za místo, počkejte, ukažte. Jo, pozor. Tamhle máme Fame or Shame. Ježišmarja, vy tady vůbec neumíte řídit. Tamhle máme teda Fame or Shame karavany, nebo prostě obrovský auta, takový ty auta s tou filmovou technikou. No a jasně, my tady budeme muset dokonce někoho eliminovat. Ne, ježišmarja, to jsme si dneska nedomluvili. Já jsem nechtěl dneska někoho eliminovat, no dobře, tak když jinak nedáte, tak budeme nejspíš muset i někoho dokonce eliminovat. Má poměrně hodně bodyguardů, co tak vidím na mapě, ale počkejte, my to určitě zvládneme. A co to tamhle? No co to? Počkejte. Vidím správně, moment. Já tady půjdu radši opatrně. Ježiši Maré, no tak to bude to auto. To podle mě je to auto. Podívejte se, jak je dlouhý. OK, počkejte. Tak tím pádem tahle ta loupež nabírá bacha. Tady toho rádoby superhrdinu asi máme zabít, co? To nebude dobrý, no nic, hele, začneme s eliminací, já tady jenom, tak, výborně, super, jo, tamhle ty už jdou po nás, jasně, ty jsou na nás nastartovaný, tamhle ty vzadu taky koukám a začínáme mít malinko větší problém.
Tak, opatrně, opatrně, opatrně. Hlavně opatrně, nic se neděje, atlete, jenom si tady zabil už půlku filmové scény. Tady máte pořádnou filmovou scénu, jo? Já vám dám nějaký tady... Dobře, dozad mi jdeš. Kolik tady máme? Nemáme tady už ze stolik bodyguardů. Výborně, dalšího jsme sejmuli. A zatím se nám docela daří. No tak to ne, tak to ne, pojď rychle do tady té obrovské limuzíny, jdeme, nasedni, výborně Franklinné, první krok máme za sebou, ale jak se tady s tím sakra mám hýbat, jak se tady s tím mám, no jo, dobrý, netrefíme se, ok, hele, oni mě nemůžou, jak mě sakra nemůžete najít, mám největší auto, který se podle mě teď v Los Santos, nebo prostě minimálně nejdelší auto, který se v Los Santos nachází a vy mě nemůžete najít, a jo, podívejte se, oni mě vůbec nemůžou najít, cože? Jojo, už mě asi našli, tak s dovolením já tady jenom tak jako lehce projedu, jo, mě si vůbec nevšímejte, mě si vůbec, nemohli jsme krást nějaký míň nápadný auto, jako tady toho si všimne každý, a hlavně nevím, jestli s tím utečeme, jak se s tím zatáčí, probo, ne, tak to je vtipný tohle, to ukažte, jak to vypadá vevnitř, no, vevnitř to je taky docela slušný, nevím, kdo by si tohle koupil, takovýhle, jako takovouhle velkou limuzínu, maximálně mě napadá někdo, kdo třeba chce vozit, já nevím, 40 lidí nebo tak, jo, to už si rovnou můžete koupit autobus, opatrně, no a kam my s tím teď, jako tady s tím nemůžeme rozhodně na vodu, ne, před náma jsou policajti, hele, ty si nás nevšiml, zatím, jo, už si nás všiml, sakra, no, teď mám já musím pryč odsaď, já musím pryč a to auto vůbec, ježiši, kam jedeš, dobrý, pojď, zatočíme s tím lehce, a proč ten policajt nemohl, dobrý, už jsme ho setřásli, tak výhoda toho auta je samozřejmě to, že má velkou sílu, ale s tímhletím autem, no to snad, tak dobrý, přežili jsme to, ale dobrý, tady to vypadá, hele, tady zůstaneme schovaný a myslím si, že tady na nás nikdo nepřijde, ozvu se vám znova, až budu mít opravenou tuhletu limuzínu, protože myslím si, že s dvěma hvězdičkama nás tady nikdo nenajde, easy! Ježišmarja, sorry kluci, no a už si zase honí policajti a já jsem tady přímo, já jsem je přejel přímo u policejní stanice, no tak to snad, ne, to se mě, no jasně, nic se neděje kluci, já tady jenom tak projedu, jo, jenom tak okolo vaší stanice, tak opatrně, zabili nás, takže se budeme muset pro to auto vrátit. Přišel jsem si vyzvednout svoje auto, výborně, tak opatrně s tím půjdeme takhle, super. No a teď hlavně už žádný hvězdičky, jo, já slibuju, že se pokusím nikoho nezajet, i když s tím letím je to fakt jako náročný. Opatrně to vytočím, to má neskutečný krouč. Ale já mám takový pocit, že nás pošlou jako do háje, jo, s tím letím. Nevím, jestli se tam vejdeme, já mám pocit, že se tam úplně nevejdeme, no, ale tak pojďme to vyzkoušet. Haló, pustíte nás do Los Santos Customs? Ne, nepustíte, haló, ne, ok, tak jo. Tím pádem si to auto budeme muset vymaxovat tady, takže opravíme si vozidlo a dáme si tam všechny možné vylepšení. Počkejte, dáme si tam menu Customs a dáme auto upgrade, jo, takže teď máme prostě nejvíc na upgradeovaný auto, co to jde, dokonce máme zatmavený všechny skla. No a půjdeme s tím vyzkoušet asi chvilku do prči, s tím se vůbec nedá hejbat. Ajajajajaj, to je průšvih. Ok, jsem zpátky v dopravní situaci a vidíte, že opravdu řídit tady s tou limuzínou, no jasně, teď ještě po mně. Já nevím, proč po mně chodí ty dělněsové, ale asi je trigruje, já nevím, že mám limuzínu, nebo sice není úplně obyčejná limuzína, no ale jak můžete vidět, pardon pane, to se omlouvám, to nebylo na schvál, počkejte, já zkusím bez nabourání, jo, já to zkusím bez nabourání, jako jde to, no. Jde to, ale v nějakých menších uličkách pak dostáváte naprosto klaustrofobický pocit. A počkejte, já zkusím ještě malinko naakcelerovat. Výborně, hele, jedeme 140, to se nezdá tady ta blbost, jo, to se úplně nezdá, ale tak jako 160 vytáhneme, výborně, tady krásně můžeme proplout mezi ostatníma autama, tady už to tolik nevyšlo a jdem do smyku, ne, dobrý, zatím snad dokážu díl řídit bez bouračky v tomhletom, než v normálním autě, což mě malinko překvapuje, když se tady chceme vytočit třeba u nemocnice nebo u nějaký instituce, jasně, ne, nevytočíte se, na první dobrou se nevytočí
určitě, počkejte, zkusíme to ještě. O, dobrý, jde to, krásně jsme se vytočili. No, ale myslím si, dámy a pánové, že tohleto auto jsme si už ukázali. Jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanech like, napiš nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Měj se krásně a čau.